slabým. O, a teď to nefunguje. A jeden, tři, dva, jedna a start. První! Hele, vysypali, takže znova, ne? Když si vysypali, tak znova. Znova. Jo. My jste nevysypali. Ne, oni. Vy jste první. Oni se vysypali asi půl metra před tím. Oni ještě. Dělej, Vašo. Nemusíte spěchat, však se druzí, ale si spadnou. Pomale. Jo, teď už v klidu. A druzí. Ha, ha, ha.